jménu Boha Otce, i Syna, i Ducha Svatého. Amen. Oslavujte Hospodina, neboť je dobrý. Neboť na věky milosrdenství jeho. Chvalte Hospodina, neboť je dobrý. Neboť na věky milosrdenství jeho. Zpívejte Hospodinu, neboť je dobrý. Neboť na věky milosrdenství jeho. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Milé sestry, milí bratři, milí přátelé, vítejte na dnešních bohoslužbách. Vstoupíme do nich slovy žalmu 118. Hospodin je síla má i moje píseň, stal se mou spásou. Toto je den, který učinil Hospodin, jásejme a radujme se z něho. Při dnešním slavném dni čteme také ve zjevení Janově. Kristus praví, byl jsem mrtev, ale hle, živ jsem na věky věků. Mám klíče od smrti i hrobu. Amen. Náš sbor pod vedením Rudný Vltové zaspívá první píseň Chvalospěv Kristu, je to antifona z východní církve. Pane Ježíši, ty jsi byl vzkříšen. A tak tě chválíme a oslavujeme v tento den. Vždyť každá neděle je tvým dnem a tento den obzvlášť. A proto se připojujeme ke všem těm, kteří tě chválí a oslavují. Proto se scházíme, abychom tebe, vzkříšeného Pána, přivítali mezi námi, přivítali ve svých srdcích.
Děkujeme ti za tvé vítězství nad smrtí. Děkujeme ti za tvé vítězství nad hříchem. Děkujeme ti za tvé vítězství nad vší zlobou v tomto světě. Děkujeme ti, že na všech těchto tvých vítězstvích můžeme mít podíl. Děkujeme ti, že ve tvé síle teď můžeme přemáhat hřích, zlobu a žít v naději, že jednou přemůžeme i smrt. Děkujeme ti za to společenství Božího lidu, za společenství poutníků, které od počátku věku putuje tímto světem a už nikdo a nic nás nemůže oddělit od těch, kteří nás předešli, kteří putují s námi, i od těch, kteří půjdou s námi. Žít Bůh Abrahamů, Izáků i Jákobů je Bohem živých, ne Bohem mrtvých. Prosíme, dej evangelium zní o těchto bohoslužbách. Zvěst o prázdném hrobu jako otevřené cestě ze smrti do života. Prosíme tě, dej, jak toto evangelium zní dnes ve všech kostelích, kde se ještě dnes lidé budou scházet. Dej, ať toto evangelium zní v tomto světě. Vždyť co jiného potřebuje slyšet tento svět, než zvěst o tom, že ty jsi pán a jsi dobrý pán, že jsi pastýř a dobrý pastýř, že jsi vítěz nad vším zlem, který vedeš tento svět a nás v něm dobrém. Dej, ať dobře nasloucháme tvému slovu. Vždyť o tvé slovo jde, ty sám promlouvej. Dej, ať dobře přijímáme tvé slovo. Dej, ať tvoje slovo následujeme. Tobě, Bože, Otče i Synu i Duchu Svatý, buď sláva na věky věku. Amen. Čtení z písma uslyšíme z první knihy Samuelovi, z její druhé kapitoly. Modlitba jakési Hany. Hana se takto modlila. Mé srdce s jásotem oslavuje Hospodina, můj rok se zvedá díky Hospodinu. Má ústa se otevřela proti nepřátelům, raduji se ze tvé spásy. Nikdo není svatý mimo Hospodina, není nikoho krom tebe, nikdo není skálou jako náš Bůh. Nechte už těch povýšených řečí, urážka, jak z úst vám neunikne, když Hospodin je Bůh vševědoucí, neobstojí před ním lidské činy. Zlomen je lud bohatýrů, ale ti, kdo klesali, jsou opásáni statečností. Sytí se dávají najmout za chléb, hladoví přestali lačnit. Neplodná posedné rodí, syn obdařené křadne. Hospodin usmrcuje i obživuje. Do podsvětí přivádí a vyvádí též odtud. Hospodin ochuzuje i zbohacuje. Ponižuje a též povyšuje. Nuzného pozvedá z prachu, skalu vytahuje u bužáka. Posadí je v kruh knížat a za dědictvím dá trůn slávy. Vždyť pilíře země patří Hospodinu, on sám založil svět na nich, on střeží nohy svých věrných, ale své volníci zajdou v temnotách, svou silou se nikdo neprosadí. Ti, kdo s Hospodinem vedou spor, se zděsí, až on z nebe na ně zavurácí. Hospodin povede při i zdálavami země, udělí moc svému králi, roh svého pomazaného zvedne. Amen. Tolik slova prvního čtení. Budeme pokračovat písní, která se v zápětí promítne. Angelka men odvalil, to angelka men odvalil, to bylo za jasného rána, když trumpeta začala znít, to angelka men odvalil. Sestra Máří za napěží, to vám povídám, dnes se zprávu z nebe, že kámen je ten tam. Já spasitele hledám, kam se poděl nám, vysoko tam horách, je kámen jeden tam, to anděl kámen odvalil.
však ani ráci moudří, ani Pilát sám. Z kříži rady neví, že kámen jeden tam byl anděl kámen odvalí. To anděl kámen odvalí. To bylo za jasného rána, když trumpeta začala znít. To anděl kámen odvalí. Když děti odejdou na nedělku, vzpomenete si někdo z vás, jak se jmenovala ta paní, která se takto modlila? Hana, výborně. A teďko, kdo to byl a proč takto chválí Boha? Co se v jejím životě stalo tak úžasného, že jí to stojí za to takhle chválit Boha? Kdo byla Hana? Její manžel se jmenoval Elkána. To vám taky určitě hrozně pomůže. Matka Samuela, je to tak, Samuel, ten, co potom vyrůstá v chrámu, mládenec Samuel, co potom říká to, mluv, pane můj, tvůj služebník slyší, tak to je jeho maminka, která dlouho nemohla mít děti a domnívala se, že její lůno již je mrtvé, ale není, narodilo se s ní dítě, které potom pro Izrael znamenalo neskutečně mnoho. Modlím pachaň, umí. Bude pokračovat pěvecký sbor. Píseň Agnus Dei, Thomas Merlik. Je to latinská modlitba, kterou my známe z liturgie Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi, která patří do liturgie Večeře Páně, je to vyznání vin, proto zazní teď v latině, ale my víme, že to je ono Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi, proto nezazní už potom v liturgii při Večeři Páně, aby se nebyli překvapeni, že tuto modlitbu jsme nevynechali, zaspívají za nás pěvecký sbor, lež latinsky. A nedělka odchází těmito dveřmi, projdete apsidou a teďko já to mám záludné, když to je standard, že malí jdou do évenu a velcí jdou do apsidy. Takže těmito zadními dveřmi prochází všechny děti, velcí zůstanou v apsidě a malí pokračují dál do evenu.
Tématem dnešního kázání je text z Janova Evangelia z 20. kapitoly od 11. do 18. verše. Jan 20. kapitola. Ale Marie stála venku před hrobem a plakala. Přitom se naklonila do hrobu a spatřila dva anděly v bílém rouchu sedící na místě, kde předtím leželo Ježíšovo tělo, jednoho u hlavy a druhého u nohou. Otázali se Marie, proč pláčeš? Odpověděla jim, odnesli mého pána a nevím, kam ho položili. Po těch slovech se obrátila a spatřila za sebou Ježíše. Ale nepoznala, že je to on. Ježíš jí řekl, proč pláčeš? Koho hledáš? Kdo mění, že je to zahradník, mu odpověděla, jestliže ty jsi jej, pane, odnesl, řekni mi, kam jsi ho položil a já pro něj půjdu. Ježíš jí řekl, Marie. Obrátila se a zvolala hebrejsky rabuní, to znamená mistře. Ježíš jí řekl, nedotýkej se mne, dosud jsem nevystoupil k otci, ale jdi k mým bratřím a pověs jim, že vystupuji k otci svému, i otci vašemu, a k Bohu svému, i Bohu vašemu. Marie Magdalská šla k učedníkům a oznámila jim, viděla jsem pána a toto mi řekl. Tolik slov prvního čtení. Druhého čtení. Kristus byl vzkříšen. Opravdu byl vzkříšen a první, co podle Janova evangelia udělal, bylo, že se zeptal Marie Magdalény, proč pláče. Milé sestry, milí bratři, milí přátelé, pravděpodobně to znáte ze svých dětských a možná i dospělých let. Z některého z tisíce a jednoho možných a oprávněných důvodů právě brečíte. Pláčete a někdo přijde a říká, nebreč, díky za radu. A nebo ještě hůř, nebul, chlapi, nebrečej. Kdo si tuhle bytomou zásadu vymyslel, by se měl smažit v pekle. Ale to trochu odbočuju od dnešní radostné zvěsti. Nebreč, nebůl, prostě většinou nepomáhá. Člověk v takových případech většinou nepotřebuje poučení, ale přijetí a pochopení. I když uznávám, že v některých výjimečných případech i se patřičná dávka empatie může projevit i tím nebůl, ale jenom výjimečně. Žádnou takovou dobře míněnou radu, ale naštěstí Marie Magdalena neslyší. Marie Magdalena stojí u prázdného hrobu a pláče. Muž, kterého tolik milovala a do kterého vkládala tolik naděje, zemřel. A aby to nebylo málo, někdo odnesl jeho tělo. Co jiného by se s ním také mohlo stát? Mrtví většinou nemají ve zvyku zvednout se a odskočit si pro rohlíky nebo na čůzeši. Ježíš zemřel, není tu a tak ho musel někdo ukrást. Mariino vysvětlení je zcela logické. A tak tam stojí a pláče. V tom jejím pláči je všechno utrpení světa. Každý se v něm může najít. Je to konec. Konec nadějí, milovaný je pryč, samota, prázdnota, bolest. Už nelze nic dělat, zůstává čiré zoufalství. Bezmoc, tváří v tvář smrti. V Mariiných slzách se stéká pláč všech, kdo kdy plakali. A do toho koncentrovaného žalu Marie slyší, proč pláčeš? Žádné nebůl, nebreč, ale proč pláčeš? Nikdo se tu nesnaží vypořádat s jejím smutkem tím, že ho prostě odsune z cesty, slovem nebreč. Anděle v hrobu a za chvíli zahradník jí vyjadřují pocit, soucit, v dobrém slova smyslu toho slova. Vyjadřují zájem, jsou připraveni Marii naslouchat a tak se o její bolest podělit. Ptají se, proč pláčeš? Marie ale ještě není tak daleko, aby o svém trápení mohla s někým mluvit, aby si o něm povídala.
Snaží se zachránit to, co se dá, alespoň Ježíšovo tělo. A ani si nevšimne, že se právě baví s anděli v bílém rouchu. Pro slzy nevidí. Všechno podružné jde stranou. Odnesli mého pána a nevím, kam ho položili. Na její nepřímou otázku nedostává žádnou odpověď a tak se kvapně obrací na podpatku. Pro slzy nevidí a tak sotva, že nevrazí do zahradníka, který stojí za zády. A z jeho úst slyší podruhé, proč pláčeš? Opět ta osobní otázka. A opět se Marie nezalamuje s odpovědí a vyhrkne obvinění, ty jsi ho odnesl, kde je, jdu pro něj. Ta situace už nemůže být absurdnější. Marie hledá mrtvého Ježíše, jeho tělo, a ani na mysl nepřijde, že by mohl někde neležet deponovaný, mrtvý. Pro slzy nevidí, a tak nevidí, že Ježíš stojí právě před ní. Zoufale hledá Ježíše, ale nemá nastavené senzory a fantazii na to, že by prostě všechno mohlo být úplně jinak, než si myslí. Však se to taky příčí zdravému rozumu. A tak Marie pospíchá dál hledat mrtvé tělo. Kdo by to neznal? Hledáte dobrou radu, líné slovo, naslouchající ucho a nikde nikdo. A přitom jste přehlédli, že naproti vám někdo sedí u stolu. A nebo že máte v telefonu 5 nepřijatých hovorů. A nebo může jít o podstatně prostší věci. KMB, klíče, mobil, brýle, nebo tak něco. Běháte po celém bytě, už jste se 3x podívali pod všechny polštáře, přerovnali hrnky v kredenci, i všechny papíry na stole 5x tam a zpátky. A po půl hodině hledání zjistíte, že máte brýle nasazené na hlavě. Pro oči nevidíte. A něco podobného se právě děje Marii, jen v podstatně vypjatější situaci. Ztratilo se toho víc než brýle. Marie přišla o milovaného pána a snaží se najít alespoň jeho tělo. Nikdo nic neví a ani ona už neví, kam se ještě podívat. Zahradník ten taky neví a tak se Marie rozbíhá dál. A do toho svého rozběhu slyší Marie. V tu chvíli pravidla očekávatelného padají. Zákonitosti života a smrti se lámou. Marie se znovu obrací, teď už definitivně. Mistře. V tu chvíli jí to docvaklo. Slzy, pro které neviděla, jí ještě schnou na tvářích, ale všechno už je jinak. Potok slz, který jí bránil v cestě, právě překročila. Celé je to absurdní. Před chviličkou se obrátila a vrazila do zahradníka. To bylo ještě tehdy, kdy pro slzy neviděla. A ten zahradník jí teď oslovil jménem. A tím se změnilo úplně všechno. Marie vidí, že to není žádný chlapík s hrábem a v ruce. Všechno je jinak. Možná si vzpomenete, že před pár týdny jsme se tu několikrát bavili, dvakrát přikázání, jednou biblické, jednou v nedělce, o jiné Marii a o její sestře Martě. I tu Ježíš tehdy oslovil jménem a věci jí najednou začaly dávat smysl. Tady se ale o žádném smyslu mluvit nedá. Hroby jsou prázdné, mrtví chodí, kdo to kdy viděl? Nikdo. Marie Magdalena je úplně první. Úplně první, kdo vidí zkříšeného Krista, je žena. Kdo to kdy viděl? Taky nikdo. Ježíš Marii oslovil jménem a ona teprve v tu chvíli pochopila, uvěřila, že to je on. Poprvé se obrátila a myslela, že je to zahradník. A až teprve, když jí oslovil jménem, pochopila, že k ní mluví Ježíš. Tu víru, že se může stát něco tak nečekaného, jako že mrtví opravdu vstávají z hrobu. Takovou víru člověk sám nezíská. Na to sám člověk zkrátka nepřijde.
Nestačí se obrátit na patě, to je málo. Sám se člověk může obracet, jak chce, ale maximálně se mu zatočí hlava a neuvidí než zahradníka. Ten skutečný obrat způsobuje Kristus. Ještě před chvílí Marie plakala a na světě neexistovalo nic, co by její smutek mohlo utěšit. A pak jí oslovil Ježíš jménem. Marie. A najednou se všechno obrátilo, všechno je úplně jinak. Smutek odplaval spolu s pláčem. A Marie má takovou radost, že by se Ježíši nejraději vrhla kolem krku, držela ho a už nikdy nepustila. Měla ho jen pro sebe. Jenže to taky nejde. Tak jako nejde mrtvé Ježíšovo tělo tahat z hrobu do hrobu, tak si také nelze omotat Ježíše kolem prstu a nárokovat si ho jen sám pro sebe. Ježíš položil smrt na lopatky. Zlomil zákonitosti světa běhu. Přinesl lidem svobodu. Svobodu od pláče, svobodu od smutku, svobodu od smrti, svobodu od omezené fantazie, svobodu také od stereotypního myšlení. Ne, že by to všechno dál neexistovalo, existuje. Ale už to nemá poslední platnost. Smrt a všechna omezení ještě vedou svůj boj. A je to lítý boj. Ale nakonec prohrávají. Sice na penalty, ale za to na dobro. A další hra už se hraje na jiném trávníku. Ještě nevíme, jak to na něm bude vypadat. Ale Ježíš už tam směřuje a ukazuje, že je tam místo i pro nás. Ježíš se nejdřív Marie zeptal, proč pláče. Ta tomu ještě dobře nerozuměla a plakala dál. A pak ji Ježíš oslovil jménem. Pochopila, že to není zahradník a její život se obrátil o 180 stupňů. Uvěřila, že je to Ježíš, a že oslovuje právě jí. A tím ji osvobodil od jejího pláče, od jejího smutku, od její samoty. Pochopila, že teď už se svět točí jinak, i když to třeba ještě není vždycky vidět. No a pak Ježíš Marii poslal pryč. Poslal jí pryč, ale ne, aby byla sama. Řekl jí, dík mým bratřím a pověsím, že vystupuji k otci svému i otci vašemu. A k Bohu svému a Bohu vašemu. Bratři, otec, Ježíš poslal Marii k učedníkům, poslal jí k druhým lidem. Marie, žena, je prvním apoštolem právě vznikající církve. To, že se záhy rozhodlo, že kázat můžou jen muži, a že mají přednější postavení než ženy, je dějinný církevní zločin. První, kdo zvěstoval evangelium o vzkříšeném Kristu, byla žena. Marie Magdalena. To ona vyřídila učedníkům Ježíšova slova o tom, že oni jsou jeho bratři a sestry, přidávám já. To ona nám vyřizuje, že Ježíšův otec je náš otec. Ježíš Kristus poslal Marii pryč, ale ne proto, aby byla sama. Poslal jí, aby tu zprávu o něm sdílela s druhými lidmi. Tak vzniklo společenství církve. Ježíš osvobodil Marii od jejího pláče, svět Kristus osvobodil od smrti jako definitivy a otevřel výhled k novému svobodnému životu. Ježíš poslal Marii tohle všechno vyřídit druhým, aby i oni mohli zažít tu svobodu. Ježíš osvobodil Marii od samoty, jejího smutku a pláče a poslal jí sdílet její víru a radost s druhými lidmi. Ježíšova svoboda je svoboda, kterou člověk prožívá ve společenství druhých lidí. A protože nám Ježíš dal svobodu, můžeme tu dnes společně být. Můžeme tu být dnes
společně. Naše společenství vzniklo tehdy u Ježíšova hrobu. Nejsme sami. A tak i když budeme plakat, věřme, že ten pláč, že na ten pláč nejsme sami. Že ten pláč nebude trvat na věky. V tom je naše společná svoboda, kterou nám dal vzkříšený Kristus. Amen. Budeme zpívat píseň 341, Veleben Bůh buď jeho čin. 341. Přiznáváš, že spolu s nimi neseš vinu za bídu světa? Jestliže tomu tak je, odpověz, vyznávám s pomocí Boží. Vyznávám s pomocí Boží.
Věříš, že Ježíš Kristus, Syn Boží, vedl svůj zápas s mocnostmi zla a svůj život položil v oběť i pro tebe? Jestliže ano, odpověz, věřím s pomocí Boží. Věřím s pomocí Boží. Odpouštíš všem, kdo se proti tobě provinili? Svoji ochotu odpustit vyznej slovy, odpouštím s pomocí Boží. Odpouštím s pomocí Boží. Vám všem, kteří se dovoláváte milosti Kristovi, zvěstuji odpuštění všech hříchů pro Kristovu prolitou krev. Amen. Vyznejme nyní společně svoji víru slovy apoštolského vyznání. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Poncím Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben, sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí na pravici Boha Otce všemohoucího, odtud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, svatý v obcování, hříchu v odpuštění, těla z mrtvých zkříšení a život věčný. Amen. Na znamení odpuštění, znamení bratrství, znamení jednoty Kristova lidu, podejme si alespoň s těmi, co jsou nejbliž nás na vzájem ruce a pozdravme jeden druhého slovy, pokoj tobě. Požehnaný jsi Hospodine Bože celého světa. Z tvé štědrosti jsme přijali chléb, který ti přinášíme. Je to plod země a plod lidské práce a stane se nám chlebem věčného života. Z tvé štědrosti jsme přijali víno, které ti přinášíme. Je to plod révy a plod lidské práce a stane se nám nápojem duchovním. Pán s vámi. Z hůru srdce. Máme Pána. Vzdávíme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti Bože vždycky a všude vzdávali díky. Abychom tě chválili a oslavovali, zvláště nyní v době velikonoční. Vždyť naše velikonoční oběť je tvůj Kristus. Jeho smrtí naše smrt byla přemožena. Jeho vzkříšení je všechen život vzkříšen. V něm nám vyšlo slunce, které osvěcuje všechno. V něm se otevřela brána, která vede k tobě. Skrze něho vstoupila do světa tvá radost. A celý vesmír a mocné zástupy andělů zpívají píseň o tvé slávě a bez ustání volají svatý, svatý, svatý Pán, Bůh zástupů. Nebe i země jsou plny tvé slávy. Hosana na vysokostech. Požehnaný jenž přicházíš ve jménu Páně. Hosana na pravdě jsi svatý, Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvětě, a ti nám kalich požehnání, za nějž děkujeme účastí na krvi Kristově, a ti nám chléb, který lámeme účastí na těle Kristově. Podle ustanovení, příkladu a příkazu našeho Pána a na jeho památku slavíme tento hod. Vždyť Pán Ježíš tu noc, kterou zrazen jest, vzal chléb a díky činí flámal a řekl, vezměte a jeste, to je mé tělo, které se za vás láme. To činte na mou památku. Tak i kalich, když povečeřel, říká, pijte z něho všichni. To je krev má nové smlouvy, která se za mnohé vylévá na odpuštění hříchu. To činte na mou památku. Pane, nejsme hodní, abys vešel pod naši střechu,
ale řekni jen slovo a naše duše budou uzdraveny. Pojďte tedy, neboť všechno připraveno jest. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k hostině svatby Beránkovi. Haleluja. Amen. Pozor, ten kruh začíná až za zpěvání. První píseň nás doprovodí pěvecký sbor.
Hospodin jest váš pastýř, nebudete mít nedostatku. Jděte v pokoji svého Pána. Haleluja. A pokračujeme písní 397. Já mám většině zpěvníku 397. Thank you.
Hospodin jest váš pastýř, nebudete mít nedostatku. Jděte v pokoji svého pána. Haleluja. Amen. Ve třetím poletí se 351. Pokoje, nechť nás celé posvětí a zachová našeho ducha, duši i tělo bez úrazu a poskvrny až do příchodu našeho Pána Ježíše Krista. Je věrný ten, který nás povolal, on to také učiní. Jdeme v pokoji našeho Pána. Haleluja. Amen. Budeme pokračovat.
pokračovat písní 510. Letáky Jeronýmovy jednoty, je na nich fotka kostela, v kterým já jsem vyrost, v Brovečtem na Vysočině, který byl opraven z prostředků Jeronýmovy jednoty, tak si je vente už jenom kvůli tomu, abyste se mohli dívat na ten pěkný kostel. Ještě máte někdo něco do ohlášet? Tak dnešní sbírka je na potřeby sboru a budeme zpívat píseň 678.
Pán vstal z mrtvých. Haleluja. Skutečně vstal z mrtvých. Haleluja. Marie Magdalena našla prázdný hrob. My se modlíme za všechny, kteří se trápí pro smrt svých blízkých, anebo mají strach ze své smrti. Modlíme se za všechny, kdo ztratili naději, za všechny, kdo mají strach z budoucnosti. Vzkříšený Kriste, prosíme, proměň jejich smutek v život. Marie Magdalénu si Pane oslovil jménem a ona šla a zvěstovala velikonoční poselství druhým. Modlíme se za všechny, kteří mluví o Bohu, kteří o něm pochybují, za všechny, kdo nepřestávají hledat Boží přítomnost. Prosíme ty, vzkříšený Pane, proměň jejich touhu v život. Žena Marie Magdaléna jako první zvěstovala zprávu o tvém vzkříšení, Pane. Modlíme se za mezilidské vztahy, v nichž panuje nerovnováha a nespravedlnost mezi muži a ženami, mezi lidmi různých ras, postavení i věků. Modlíme se za ty, kdo usilují o to žít ve vzájemné spravedlnosti a pochopení. Prosíme tě, vzkříšený Kriste, proměňuj všechnu křivost ve tvou spravedlnost. Tvoji učedníci začali roznášet tvé evangelium do světa. Modlíme se za všechny národy, za spravedlnost, smíření a pokoj. Vzkříšený Pane, proměňuj svět svou láskou. Pane Ježíši, ty jsi vstal z mrtvých. Modlíme se za planetu Zemi, za tvé stvoření. Prosíme tě, vzkříšený Kriste, proměňuj suchou zemi v zelený ráj. Vzkříšený Kristus nás osvobozuje pro život ve společenství. Modlíme se za náš sbor, za naše nemocné i plačící. Modlíme se za naše město, za naše rodiny, přátelé a blízké. Prosíme tě, vzkříšený Pane, zůstaň při nás, žehnej nám po všechny dny až do konce světa. Společně se modleme modlitbu Páně. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Poslyšme slova z listu Římanů z 12. kapitoly. Každému z vás říkám na základě milosti, která mi byla dána. Milujte se navzájem bratrskou láskou. V úctě dávejte přednost jeden druhému. Horlivosti neochabujte, buďte vroucího ducha, služte Pánu. Z naděje se radujte, v soužení buďte trpěliví, v modlitbách vytrvalí. Sdílejte se s bratřími, v jejich nouzi ochotně poskytujte pohostinství. Svolávejte dobro na ty, kteří vás pronásledují, dobro, ne zlo. Radujte se s radujícími, plačte s plačícími. Amen. Přijměme požehnání do dalších dní. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní na tebou svou tvář a je ti milosti. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Dnes byl vzkříšen Pán Ježíš Kristus. Jděte v pokoji. Amen. Amen. Zbor zaspívá píseň Buď tobě sláva od Georga Friedricha Händla. Bude to krása. Dovolte, abych, než zazní ten poslední sbor, abych řekla několik slov. Přiznávám, že to byl můj nápad, aby letos byl zařazen do bohoslužeb velikonoční neděle tento sbor. Bratr farář nebyl proti, aspoň mě to neřekl. Takže měla jsem dva důvody a jeden z těch dvou důvodů je, abyste i vy, kteří jste neměli možnost v loňském roce být na bohoslužbách, nebo i vy hosté, kteří jste tady dnes třeba poprvé,
abyste spolu s námi měli možnost vyjádřit společně a radostně náš velký dík za ten dík vzkříšení. A tak vás velmi prosím, abyste se připojili k našemu sboru od 2. do 3. verše v repetici. Slova dobře znáte, buď tobě sláva, jen si z mrtvých vstal, smrt již nemá práva, vítěz ty jsi a král. Jen se prosím, nenechte vyvést z míry, když v tu chvíli, kdy vy nastoupíte, bude zbor zpívat úplně, ale úplně jinou melodii. Tak to vás nesmí vyrušit. Ale tak jako loni jste v přesile, tak se nebojte. Úplně na závěr bude velké zvolnění a to vám samozřejmě ukážu. Ještě poslední věc. Ráda bych moc poděkovala našemu milému hostu, bratru Karlu Možátkovi, že i letos velice ochotně a radostně svolil, aby účinkoval spolu s námi a s Janou za barman. Ta píseň má číslo 346.
přistupně tím potleskem, kterým poděkujeme našim zpěvákům za to, co předvedli. Ty zkoušky nebyly jednoduché, protože bohužel se tady vloudily jednak neodbytné pracovní povinnosti, zdravotní problémy, a tak se nakonec včera sešli v plném počtu teprve na generální zkoušce. Díky za to, že to tady takto tam předvedli. Děkujeme i bratru Karlu Žádkovi, že se zúčastnil opět jako s námi a ještě doprovodil právě tu naši známou krásnou skladbu Dědolka Fridricha Hendra, buď to věslá. No a na závěr patří poděkování naší milé sestře Lucce, která s velkou láskou, trpělivostí, pokorou a profesionalitou všechno toto zvládla a tak dobře nasvědčila. A každý by dostal jednu tu nádhernou růži, protože jim patří především dík za nesmírnou trpělivost, ochotu věnovat čas. Takže to je i vaše. Přání, že byste ještě jeden verš zaspívali ti poslední písně, takhle společně. To by sláva zahráli takhle jako. Tak poslední slovo. No, to je jedno, jako jednu slovo. A vypojíte se kdo? Ano. Hele, když už nám to dalo tolik práce, tak rádi. Dobře, že jsem to chtěl.